Nevím, jestli to bylo v 70. letech nebo na začátku 80. vlastně, když začaly se vyklízet různě půdy, tak se v jedno inscenaci, myslím, že to do Popelky se použil nějaký starý nábytek a pan Matásek dostal vlastně jako scenograf tehdejší nápad, že když to bylo snadné sehnat takové velké množství starých starožitných skříní, že vlastně by se obložily tím stěny toho jeviště, toho hlediště tady. Takže se dostaly ty staré skříně v takový koláži vlastně tady k nám na stěny a hrozně to pomohlo tomu prostředí. Už je to tady vlastně desítky let. Ošetřuje se to vlastně hrozně jednoduše, jenom nějakou tu na starý nábytek a vytvoří to hrozně fajnou atmosféru. Těm lidem je to hrozně příjemný vlastně sedět mezi těma dřevěnýma skříněma a i akusticky vlastně mám pocit, že to tomu prospívá. Samotné hlediště vlastně prošlo rekonstrukcí, ta nový sedačky a nová podlaha. Takže tak to je to vlastně historie tohoto sálu, takže to si necháváme, protože to je zapamatovatelný prvek toho divadla.